Pojďme se podívat na to, jak aktivovat službu One Number ve vašich Apple Watch. Připojte svůj iPhone k internetu přes mobilní data nebo pomocí Wi-Fi. Spárujte přes aplikaci svoje Apple Watch pomocí Bluetooth s iPhonem. Podmínkou služby je mít neomezený datový tarif a sekundární zařízení podporující eSIM. Pro aktivaci nebo správu služby One Number používejte vždy OneNet samoobsluhu, kam se přihlásíte pomocí administrátorského jména a hesla. V části služby čísla zvolte nastavení čísla a nyní vyhledejte číslo, u kterého chcete službu One Number využít. V sekci SIM karta klikněte na další služby a uvidíte One Number. V detailu zaškrtněte aktivní One Number. Vyplňte eID hodinek a e-mailovou adresu pro potvrzení stažení. Objednávku zpracujeme během několika minut. Zda jsou vaše hodinky připojené do sítě Vodafone.cz, si ověříte v aplikaci Watch v sekci Mobilní data, Mobilní tarif. Od této chvíle můžete využívat svůj tarif a telefonní číslo i v hodinkách.